Dívejte se na svět pohledem Božím. Ježíš přichází. Exeter, New Hampshire, 1844. Všechno o Kristově návratu. Přečtěte si o tom všechno. Ráda bych se podívala na svět zhora od oblak. Dost brzy se podíváte, jako my všichni. Všechno o Kristově návratu. Pojďte si koupit své noviny. Přečtěte si o tom. Vezmu si jedny, chlapče. Tak, lidi zajímá zpráva o návratu našeho pána. No, lidi chtějí slyšet o konci světa. Přečtěte si o tom! Všechno o Kristově návratu! Maranata uvádí. Pověsto světu. Podle skutečných událostí. O 28 let dříve, Millerova farma, 1816. Loughampton, New York, 1816. Ale jak pojímat Boha jako nejvýše dobrého, jenž zahrnuje svou přízní syny, které miluje, a přesto stejně velkou hrstí si pezlo. Bůh se stoupil, aby pozvedl naše stižené plémě, navštívil zemi a nezměnil ji. Ptají se po tobě děti. Vezmeš jim chleba s máslem a sýrem? Ano, má drahá. A o čem pak přemýšlíš dnes, pane Miller? O Voltaireovi. Voltaire věří, že je nějaká vyšší moc. Ale nepřipouští, že Bůh má co dočinění s námi osobně. Já jsem tu bitvu u Plattsburgu přežil, Lucy. Musím vědět, proč. No a Voltaireova slova ti nedávají odpověď? Nemotej se tady. Bůh se stoupil na bojiště, aby zasáhl do života vojáků. To je proti rozumu, William. To nemá logiku. Kdybys viděl dělostřelecké granáty a krev, věděl bys, že jediné logické vysvětlení našeho vítězství je Boží zásah. A muže a chlapci, kteří kolem tebe umírali, takže to ruka Boží je poslala do hrobu. Na to nemám odpověď, Ebnere. Vím jen, že jsem tam měl zemřít. Možná je odpověď v Bibli. Jděte, pane Millere, Bible je starodávná pohádka. Nemáte důkaz, že platí? Vy zas nemáte důkaz proti. Oba pohledy vyžadují prostě věřit. Oba zajisté vyžadují stejně pozornosti. Tak teď se ve všem odvoláváš na staré texty. Snad mají odpovědi, co žádám. No, řeknu ti, co žádám já. Ještě pintu.
Ebner onemocněl. A. Tak mě požádali, abych četl kázání. A tvoje odpověď byla? To mám za to, že jsem mluvil před matkou. Řekl jsem jí, že budu příště číst kázání, až bude Elihu pryč. Asi to řekla někomu ze starších. Zajisté všechna rodičovská poučení, pokud nejsou vynucena náležitými příklady, odhalí nejen pravdy, ale i rodiče samotné. Mnozí zůstali zatvrzelí, nemyslí na Boha, který je stvořil, a na Ježíše, který prolil krev, aby je spasil. Neklamte se, milovaní rodiče, kdybyste své děti vychovávali směrem, kterým by měli jít, nesmíte jen nařizovat, ale vaše činy musí Vaše činy musí být ve shodě s Božím voláním k vašemu srdci. Svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Miluji tě láskou, jež trvá na věky. Proto v milosrdenství jsem tvůj spasitel. Právě tak se Kristus jednou obětoval, aby sňal hříchy mnohých a pro spásu těch, kteří ho hledají. A až odejdu, zase přijdu. No. Malička, co pak je? To ptáčátko je mrtvé. Aha. Mé milé dítě. Ale, to bude zase dobré. Ne. Nebude. Pojď. Uložíme toho tvorečka k odpočinku. Tatínku, já nechci umřít. Ach, ty moje drahá. Ty budeš žít ještě mnoho, mnoho let. Ale každý z nás musí jednou opustit tento svět. Vy se toho nebojíte? Ne, teď už ne. Protože jsem našel přítele v Ježíšovi. O dva roky později. 16. srpna 1818. Nyní po dvou letech studia jsem skálopevně přesvědčený, že mnoho proroctví z Bible se naplnilo. Potom se musím ptát, proč se nenaplnilo proroctví o jeho druhém příchodu? Zase jsme u Danielova vidění? Tak nahlas. A ať to slyší celá rodina. Potom jsem slyšel mluvit svatého. Jak dlouho potrvá, co bylo v tom vidění ohledně svatyně a pošlapání vojska? A on mi odpověděl, bude to 2300 večerů a jiter. Pak bude svatyně znovu očištěna. V Danielově době velmi dlouhé čekání. Myslím, že víc než to. Jestli ta svatyně zde odkazuje na zemi? A jestli ta svatyně zde odkazuje na zemi, pak to
očištění musí být očištění země po druhém příchodu Krista. Jestli každý den představuje jeden rok... Vilieme, co pak je? Kristus přijde. Slavný příchod, ano. Jednou, naše naděje. Lucy, ty to nechápeš. Když je každý Danielův den jeden rok a 2300 dní, bude 2300 let do druhého Kristova příchodu a časový úsek začíná 457 let před Kristem, jak ukazuje Daniel 9 a potvrzují historikové, pak nás to vede k roku 1843. Kristus přijde. Můj spasitel od Plesbergu přijde. 1843. Vilieme, lásko moje, pojď si lehnout. Bible má odpověď na otázku, kdy se náš spasitel vrátí. Boží slovo přece přetrvalo celá staletí. To znamená, že tu bude i ráno. Věříš tomu, co nám pán ukázal? Jistě. Nikdy nezapochybuji o věrohodnosti písma. Světlem pro mé nohy je tvé slovo a osvěcuje moje stezku. O mnoho let později, začátkem 30. let 19. století. Na co narazili? Nevím jistě. Ať je to, co chce, nehne se to. Země je tak neústupná, jako ten, kdo ji vlastní. Lucy, vysvětlil jsem svůj postoj. Baptisté, metodisté, presbyteriáni, ti všichni věří, že Ježíš se vrátí na konci tisíciletí, jak praví zjevení. Jako bychom snad mohli sami nastolit tisíc let míru. Jestli mi ta léta studia Bible něco ukázala, tak to, že Kristus se vrátí očistit zemi na začátku tohoto tisíciletí, ne na konci. Tohle není jen věc naší rodiny, musíš to říct ostatním. Já nejsem teolog. Ani mě nikdo nežádal, abych byl kazatel. Opravdu? Lucy, já jsem jen farmář. Brzy mi bude 50 a... na takový úkol jsem už moc starý. A jak ale mohou vzývat toho, v něhož neuvěřili? A jak mohou uvěřit v toho, o němž neslyšeli? A jak uslyší bez kazatele? Já uzavřu dohodu s Bohem. Promluvím, budu-li požádán. No, dělej, jak chceš. Jsi ten kámen, anebo ten pluh. A jak dlouho potrvá, než někdo přijde a bude chtít vyslechnout tvé moudro? Teta Lucy. Čemu vděčíme za tu nečekanou návštěvu? Pastor naší baptistické církve byl poslán nám. Matka a otec doufali, že promluvíte místo něho. Provedl nás proroctvími, která jste studoval v Bibli. Ani mě nikdo nežádal, abych byl kazatel. Jsi ten kámen, anebo ten pluh?
A jak dlouho potrvá, než někdo přijde a bude chtít vysleknout tvé mouhu? Já uzavřu dohodu s Bohem. Promluvím, budu-li požádán. Ne! Bože, ne! Nemohu kázat! Nemám na to vzdělání, nejsem ani kazatel! Prosím tě, nevkládej na má bedra tohle břímě. Pošli někoho jiného. Ale dal jsem ti slib. Jak to mám teď udělat? Mohu zapřít toho jediného, který mi kdy doopravdy odpustil mé chyby, spasil mě přede mnou samotným? Nemohu. Jak víme, je mnoho důkazů Danielova vidění, že očištění svatyně je symbol Kristova návratu k očištění naší trpící země, kterou jsme spustošili válkou a poskvrnili hříchem. Ale je přesvědčivý důkaz, že Danielovo vidění začalo 457 let před Kristem. Teď odečtěte 457 o 2300 a zbyde vám 1843 let po Kristu, kdy se to vidění naplní. Takže někdy kolem roku 1843 náš spasitel Ježíš Kristus přijde, aby nás vzal domů. To je přeci hloupost. Myslím, že tvůj švagr se zbláznil. Drazí přátelé a příbuzní, jste připraveni na tu velkou a významnou událost? Jste připraveni na Ježíšův návrat? Tady je přesvědčivý důkaz, že ta doba není vzdálená. Vzpomeňte na starý svět. Mysleli si, že Noé je šílenec, ale potopa přišla. Ať vás to varuje. Utečte na archu. Nalezněte útočiště v krásném slibu Ježíše Krista, který řekl: já zase přijdu. Proč by to nebylo možné? Je to tak, no vážně, přátelé. Protože já jsem našel tu víru v Ježíši. Opravdu musíš zítra zase vyrazit? Ano. Do Exeteru. Kdy se vrátíš? Zabalím ti jídlo na cestu. Ale musíš odpočívat a dávat si pozor. Bude to tak. Jsi ze mě zklamaná? Jak bych mohla? Vždyť plníš své poslání. Někdy si přeji, aby to bylo jinak. Brzy se vrátí náš spasitel. Pocítíme dotek nebe jinak.
Chápeme-li správně těch 70 týdnů, že jeden den znamená... Kostel v Exeteru, 1839. A většina křesťanských vykladačů se v tom shoduje, včetně velkého fyzika Sira Isaaca Newtona. Potom je zde nutný závěr, že vidění o Danielových 2300 letech se naplní kolem roku 1843. My nemůžeme sloužit dvěma pánům. Nemůžeme milovat nynější zlý svět a současně sloužit Bohu. Zatímco si namlouváme, že jsme spravedliví a já jsem stejně vinen jako kdokoliv jiný, můžeme brzy k naší věčné škodě zjistit, že jsme ubozí, bídní a slepí. Chtěl bych ti, bratře, poděkovat. Ať se to nezdá, tak tvářeč byla inspirující. Minulý měsíc jsem tě zval do svého kostela v Bostonu. Vítej, bratře. Himes. Joshua Himes. Já kázal o střídmosti v pití a zrušení otroctví, ale ještě jsme neslyšeli takové poselství. Kdy můžeš být v Bostonu? Za 2 týdny? V Bostonu? Dobře, tak za 3. Zdejší dobrý pastor omělí všechno. Ty chceš, abych přijel do Bostonu? Chardon Street. 8. Přednes poselství, které si hlásal zde. Ale já jsem jen farmář. S poselstvím, které je nutno slyšet. Takže 8. tě budeme čekat. Kdo je ten pán? To je Joshua V. Himes. Síla, s kterou se musí počítat. Pozvedl hlas v prosazování střídmosti a zorganizoval hnutí za zrušení otroctví v Bostonu. Znáte jeho kostel? Ano, ano. Kaple na Chardon Street. Oh, je pozoruhodná. Kalvinisté, baptisté, magletoniáni, agrárníci, kvakeři spolu s unitariány a filozofy. Všichni tam chodí využít příležitosti. Je to místo, kam lidé chodí kázat, modlit se a protestovat. Zdá se, že pojedeš do velkého města, bratře. Boston o 3 týdny později. A když se toto všechno událo, nemáme také očekávat splnění jeho největšího slibu. A tak na závěr. Věřím, že Bible mluví jasně. Ježíš se vrátí za necelé 4 roky. Vždyť se mi pověděš. Vím, jak to je. Teď to taky vidím jasně. Dobrá zpráva. Dostal jsem mnoho odpovědí. Je to úžasné. Bylo to ještě lepší než ranní kázání, bratře Miller. Ano, odpočiň si. Oni zítra přijdou znovu. Síla tvého poselství se nedá popřít. Není to má síla, Joshua, ani mé poselství. Je to boží pravda přednesená pokorným mluvčím. Přesto, jak strhující poselství o tebe vychází. Tatínek říkal, že jste bojoval ve válce. Dělostřelecký granát vybuchl blíž, než je ke mně tvá matka. Myslel jsem, že je to můj konec. Ano. Ale když dým opadl, milující Bůh mě ušetřil. Opravdu se to stalo? Jablko nepadá daleko od stromu. Odpusť mé dceři neomalenost. Je to pravda, jakože sedíme před tebou. A uslyšíš další pravdu. Přišel čas jít spát. Ještě popřejte dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Skutečně věříš tomu, co kážeš? Bloudil jsem a on mě našel. Když může spasit mě, může spasit každé. Tak vysvětli, proč držíš své světlo v malých výskách. Nesmí být Baltimore, Rochester, Philadelphia i New York, jistě 17 milionů duší Spojených států, povzbuzeno stejnou nadějí, a co potom ostatní svět? Poslední léta jsem tvrdě pracoval a viděl mnoha obrácení k boží pravdě. Ale
Hledám pomoc. Chci pomoc. Při síle tvého přesvědčení položím vše, co mám, na oltář Boží a pomohu ti. Jenom mi řekni, budeš mi stát po boku, když do toho půjdu? Samozřejmě. Tak se připrav na kampaň. Jestli má Kristus přijít, nesmíme s šířením té zprávy otálet. Náš hlas bude všude burácet. Dveře budou otevřené a dobrá zpráva se rozšíří až na konec světa. Je to tady. Začínám pomáhat. Portland, Maine, 1840. Jsem jen starý farmář, ale písmo se mi stalo potěšením. Pochopení textu z knih Daniel a zjevení, které dnes probíráme, jsou plody mého dlouholetého studia. Přesto myslím, že i pro vás je důležité vědět, že ve svém přesvědčení nejste sám. Mnozí další v celé zemi teď věří těmto pravdám. Naše poselství je stejné, je jasně na stránkách slova Božího, aby si to všichni přečetli. A je podáváno s naléhavostí, protože, drazí přátelé, čas do Kristova návratu se blíží. Ale nezaměřujte se jen na jeden den či hodinu, protože když jsou blízko, je blízko i Kristus. Nejdřív ho poznejte, nejdřív ho hledejte, ať se milujeme navzájem, protože láska je od Boha. A ti, kdo milují, jsou z Boha narození a Boha znají. Bůh setře všechny slzy a už nebude smrti, ani trápení, ani pláče. Nebude už ani bolest, protože to všechno pomine. Ellen, musíš jít spát. Otče, jen ještě chviličku. Musíš si odpočinout. Pojď, Ellen. Pomodlíme se, abys byla silnější. Každé ráno, než otevřu oči, modlím se, aby to byl den, kdy na tu nehodu zapomenu. Ale jak vidím ranní světlo, všechno se vrátí. Jsem si jistá, že nebeský otec na tebe nezapomněl. Toužím po dni, o kterém mluvil otec Miller. Už žádná bolest. Mluvil o Ježíši jako o léčiteli. Vím o jeho hněvu. O jeho soudu, ale vůbec ne. O jeho léčení. To je krásné. Chybí mi starý Miller, ten vidí teď jenom nebe. Ano, a taky o tom nikdy nepřestane mluvit. Už ani nepije. Takže asi tím víc zůstane pro nás. Kdo by si to pomyslel, že z farmáře bude jednou posel soudu a pak zahájí náboženskou revoluci? Miller je samorost. Barnaby Larson se vrátil z Británie. Prý o té představě dne soudu mluví v Anglii všichni a šíří se celou Evropou. Neříkej. Je to pravda. O tom druhém příchodu Krista se mluví až v Africe a v Indii. Ano, a alchymisti mysleli, že změní železo ve zlato. A že tomu věří, neznamená, že to i stvoří. Tento rok má nejvyšší význam. ...1843 let po Kristu. To vidění se... I
když jsi byl přesvědčivý, nemáme dost velký dosah. Joshua, ty máš v sobě neskrotný elán mladého muže. Je to povzbuzující a otravné zároveň. Dotazy proudí ze všech měst po celém východním pobřeží. Mohl bys kázat v každém kostele odsud až na Floridu. Pochovej mě v Lowhamptonu u Javorového hájí. Dvakrát denně, ale potřeba je větší. A dohlédni, aby má žena byla zaopatřena, než přijde soudný den. Je zde šíření pomocí tisku. Publikace se nedostane jen k jedním uším, ale k nespočet očím. Zesílíme tím tvůj hlas. A neříkej, jsem jen prostý farmář. Ale já jsem prostý farmář. Co žádal o pomoc? Neměl jsem tušení, že to bude takové. Noviny často šíří lži, ale my budeme šířit pravdu. Teď se můžeme bránit. Za našich podmínek. Já jsem unavený, staře. A já majitel tiskařského lisu. 20. března 1840. Znamení doby. Druhý příchod Krista. Podívejte, píšou o otcově poselství. Ukaž mi to. Pýcha předchází pád. Vlastní důležitost nám nesmí stoupnout do hlavy. To jsou slova z Bible? To jsou slova tvé matky. A do 2300 dní pak bude svatyně očištěna. Pan Miller a ti, kdo mu naslouchají, trpí velkým bludem. Tvrdí, že Ježíš se v určený den vrátí. Ano, není to poprvé, kdy blázen předpovídá konec světa a ani naposled. Bojím se, že ten den mine a od nevěřících se vzedme bezvěrecký křik. A mnohé z vás svede. Náš svět rozhodně neskončí za nějakých pár krátkých let. Ne, ale jednou ano. A až skončí, budeš připraven, hříšníku? Budeš stát před Božím hněvem? Až se Bůh podívá na skutky, za kterými se krčíš a křikne, odejděte ode mne, vy, kdo pácháte zlo! Pak bude oheň pekelný olizovat paty těch, kdo se odvrátili kvůli Millerovým představám. A jeho budou ty plameny pálit nejvíce. Odpust mi mé hříchy proti tvému jménu a chraň mě od zlého. Co musím udělat, abych byla spasena? Marko! Odpust mi mé hříchy proti tvému jménu a chraň mě od zlého. Smiluj se. Co musím udělat, abych byla spasena? Ellen, drahoušku. Co pak je? Co se děje? Co když jsem zvedena na cestí? Proč tohle říkáš? Já se tak bojím. Ten kazatel říkal tak zlé věci o otci Millerovi. Nic z toho neposlouchej. Slyšela jsem to. My všichni. Byli jsme v modlitebně. Nenašli jsme útěchu. Jdi už spát. Pojď. Tvá matka říká, že jsi byla večer nešťastná. Zachvátil mě takový strach. Bratře Stockmane, vím, že věříte v učení otce Millera. Jistě, věřím.
jako jiní metodističtí kazatelé. Když otec Miller rozšíří adventní naději, jeho naléhavost je provázena láskou a teď slyším jen duchovní, co mluví o pekle. Kde je pro mě naděje? Pro kohokoliv. Když nebeský otec je tyran s potěšením ve věčném utrpení? To utrpení tvé mysli je jistě znamení, že Duch svatý pracuje v tvém srdci. Náš Bůh se neraduje z tvé zkázy. Ani není v boží podstatě odsuzovat, ale hledat, co je ztracené. Jak si mohu být jistá? Osvoboď se, Ellen. Osvoboď se, věř v Ježíše. Protože ten se neodvrátí od toho, kdo hledá. Děkuji, bratře Stockmane. Mně neděkuji, Ellen. Děkuji pánu Ježíši. A sděl ostatním to adventní poselství. Bratr Himes a otec Miller oznámili konferenci v Bosnu. Ví bratr Himes, že je tatínek nemocný? Poslali jsme mu dopis. Zdravím, přátelé! Měl by to vědět. Nemůže cestovat, Joshu, nemůže cestovat. Ne, samozřejmě, tyfus je vážná nemoc, jistě. Vím, že jste na to oba vynaložili velké úsilí. Poprvé budeme všichni spolu na jednom místě se společným cílem. Baptisté, metodisté, presbyteriáni, všichni chápající, že advent je blízko. Tak se s nimi sejdeš a pak se vrátíš, abys o tom Williamovi všechno pověděl. Rád bych ho viděl. Jen abych ho trochu povzbudil. Co? Drahý příteli, jak se dnes cítíš? O moc lepší to není. Dobře. Já vás tady nechám samotné na chvilku. Ale Joshua, jenom pár minut. Potřebuje odpočívat. Ovšem, samozřejmě. Určitě nemůžeš jet kočárem. Mohu ti vzadu udělat skvělou postel vystlanou dekami a čerstvý vzduch by ti... Ne, Joshua. Na konferenci by lidi přišli za tebou. Mohli bychom upravit čas. Ne, o víc, než o jednoho člověka. Tohle je boží moc. Probudili se stovky pastorů. Ty mě tam nepotřebuješ. Ano. Ovšem. Pravda. Budu se za tebe modlit. Děkuji. Ale víš, naprosto jistě, že... Jdi už. První millerická konference Boston 13. října 1840. Joseph Bates, to snad ani není možné, to už je doba. Dlouhá, bratře, hájím si dlouhá. Hodně jsem slyšel o tvé práci s Christian Connection. Udělal jsi dobré jméno i svými projevy o zlu otroctví. Jsem pokorný služebník, Bůh mluví a poslouchám. Nicméně tvá pověst je zasloužená. Je to pravda? Bratr Miller nepřijel? Ano, tyfová horečka. Je to velká škoda. Bratře Bejci, smím ti představit Hirama Etzna? Možná si o něm slyšel od pastora Finneyho. Ano. Bratr Finney podporuje střídmost a odmítá otroctví. Těší mě, pane, to je Owen Crozier. Rád vás poznávám. Od minulého roku jsem stoupencem Millerových myšlenek. Jako námořní kapitán jsem cestoval, ale dnes jsem se přepravil dál než za oceán. Šířím adventní poselství. Stejně jako já. Já taky.
Jak se jmenuješ, bratře, a odkud jsi? Samuel Snow, pane. Píšu pro Investigator tady v Bostonu. Nehledáte tady skandál, že? Ne, pane. Tedy přiznávám, že jsem byl skeptický, ale studoval jsem Millerovy myšlenky a věřím, že je v nich pravda. Konference skončila a vidím, že diskuze pokračuje. Jen jsem říkal těm mladíkům, že jsem zcela vážný. No, tak to rád slyším. Řeknu to otci Millerovi, až ho uvidím. Taky mu můžete říct, že vložím peníze do šíření poselství. A to je důležitá zpráva. Chci vážně stát za otcem Millerem. Nezakládat novou církev, ale hlásat, že druhý příchod se blíží. Tiskárna novin. Tak co, byla konference úspěšná? Přijeli z Maine, z New Yorku, Connecticutu, z Vermontu, New Hampshireu, Rhode Islandu. Přednesli tolik nápadů. Byla to skutečná výměna myšlenek a nadšení. Máme mnoho příslibů finanční pomoci a téměř i hned to uspořádáme znovu. Příště se zúčastníte a Joseph Bates taky. Bates? Vzpomínám si, že jsem ho poznal loni. Vysoký, nekouřil, nešňupal, což mi přišlo podivné. Je divný, ale bude pro nás velmi důležitý. Teď budeme mít finanční zdroje. Víc měst, víc tisku! Tvá slova se dotknou mnoha, mnoha duší. Joshua, prosím, pamatuj. Není to naše dílo, ale Boží. Ovšem. Září 1843. Podle mého názoru je to jasné. Slova pana Millera a jeho stoupenců jsou lživá. Ti, které svedl svým sladkým jazykem, nemají v modlitevně místo. Takže musíte ve jménu páně zavrhnout ty radikální myšlenky. Pokud tak neučiníte, nebudete v tomto domě pobožnosti vítáni. Myslíte si, že děláte Boží práci? Ale poznání otce Millera o Kristově brzkém návratu se nedá ignorovat. Musíme se řídit slovem Božím víc než lidským. Nebudeme o té zprávě mlčet. Když musíme odejít, tak půjdeme. Má rodina cítí nevyslovitelnou radost z naděje na Kristův návrat. Cítíme lásku. Ježíšovu lásku povznáší nás, nese nás vpřed. A povede nás domů. Jak s námi mohou takhle mluvit? Jedno schnilé jablko nesmí nijak zkazit ostatní. Příště ohlásíme jejich vyloučení ze společnosti. Budou příklad. Musíme ctít naše tradice. V tento svatý den společenství... Washington, New Hampshire, 1843. Milujte Pána vašeho Boha celým srdcem, dodržujte všechna Boží přikázání a uctívejte ho dodržováním svaté soboty. Amen. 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 Promluvím s ním. Matko! Matko, ne. Když musíte, ale jsme tu nové. A
Pamatujte, že jsme tady ještě cizí. Bratra Wheelera bude zajímat, co mu řeknu. Ale to... Promiňte, omlouvám se. Chtěla bych s vámi mluvit o tom přikázání. Ano. Dlouho jsem o tom přemýšlela, hlavně o sobotě. Podle toho, co se píše zde. Vyslechl, co jsem říkala, opravdu poslouchal. A přesune svůj den pobožnosti z neděle na sobotu podle přikázání? Zaujalo ho to, co čtem v Bibli. Myslíš? Slíbil, že o tom bude přemýšlet a že tu myšlenku prozkoumá. Dobrý. A z toho vyjádření ohlašuješ vítězství? Sobota? Je sedmý den týdne. Je svátek páně. Prostě to takhle je. Matko! Někteří věří, že čekání na příchod a soudný den je důležitější než den, kdy má být bohoslužba. Dobrý den, dámy. Možná brzy nebude důležitý. Zasela jsem semínko. A jako učitelka bys právě ty měla chápat, jak roste vědomost. Ježíš přichází. Exeter, New Hampshire, 12. srpna 1844. Všechno o Kristově návratu! Přečtěte si o tom všechno! Vezmu si jedny, chlapče. To se jim musí nechat, vypadám tam hezky. Joshuové, zůstáváš se mnou. Proč jen mě stále kreslí takhle tlustého? Tak kolik lidí očekáváš? Největší stan postavený na americké půdě. Má až 6000 míst. Ta se staví a lze přidat. Obrovské stany, co dál? Jsem ten poslední, co by to předvídal. Spíš jsi byl jeden z prvních. Už musíme jít. Tamhle opodál se koná menší shromáždění a chci se tam zastavit. Ale ten velký stan, očekávají nás tam. Joshua, svět je teď plný očekávání. Ne všechno jde přesně podle plánu. Řekl jsem bratru Batesovi, že přijdu. Ale ten má být taky ve velkém stanu. Hledám Josepha Batese. Nevíte, kde je to shromáždění? Je to pravda. Rok 1843 minul. Cítíte úzkost. Ptáte se, proč se náš spasitel nevrátil a kdy se naděje naplní. Mohu vám jen říct, že v této době se zkouší naše víra. Když jsem byl kapitánem na moři, nevrhali jsme se v úzkosti v bouři do moře. Ne. Drželi jsme se pevně lana. Volali jsme všichni na palubu. I teď, bratři a sestry, nezoufejme. Znásobme své úsilí. Ženich přichází. Nepracujeme nadarmo. Ano, doufali jsme, že teď přijde požehnaný den. A přesto jsou pro nás tyto poslední chvíle nejcennější. Mám novinu. Ať mluví můj bratr. Přináší nám zprávu. Bratr Snow nese pravdu od pána. Nechť předá jeho poselství. Náš požehnaný pán nám to slíbil. On přijde znovu, aby vzal svůj lid k sobě. Když přišel Ježíš poprvé, říká evangelium, že čas se naplnil. Jaký čas se naplnil? Prorocký čas. Ano, v skutku. Historici potvrzují, že Kristus zemřel na jaře léta páně 31, přesně uprostřed Danielových 70 týdnů. Bible nám ukazuje, že jaro je doba svátků Pesach. Den smíření je na podzim. A co dělal nejvyšší kněz v den smíření? Očistil svatyni.
Přesně tak. Děkuji, bratře Vajté. Očistil svatyni. Takže neplyne z toho, že on se vrátí, aby očistil svatyni právě v den smíření? Ano. Levitikus říká, že den smíření připadá na 10. den 7. měsíce. Mýlili jsme se, když jsme čekali Kristův návrat na jaře. Podle židovského kalendáře 10. den 7. měsíce je letos. 22. říjen. Známe datum. 22. října 1844. Výborně. Ano. Tak jsme se dočkali. Krásně. Jistě. Pojď k nám. Jsi tak jistý? A ty snad ne? Neznáme den ani hodinu Kristova příchodu. Ne, teď ne, bratře. Nepřijali by nás tady. Doufejme, že Bůh nám časem odhalí víc. Copak pán domu čistí svůj vlastní chléb? To přesné datum tě muselo rozčílit. Naše naděje není přesné datum, ale to, že Kristův návrat je blízko. A co na to říká Joshua? Oba jsme proti, ale lidé požadují jasno. Mýlil jsem se s tím rokem, neměl jsem počítat nulu, ale před Kristem a léta páně. Jaké pochyby jsem vyvolal u bratří. Takže ty tedy nebudeš hlásat konkrétní den. Ne, nebudu. Ale učení bratra Snu a o svatyni mě nutí přemýšlet. Tak musíš hledat přítomnou pravdu a jasné boží slovo o tom, Viljeme. Bible mluví jasně. Ovšem, Samuel Snow je pověřený bratr v pánu. Ponechám to datum zkoumání a modlitbám. Mou ženu i mě těší, že jsme koupili váš dům. Když dovolíte, zeptám se, kam vy se ženou odsud půjdete? Do nebe. Ale máte nějaký plán, když konec světa nepřijde? Bůh má velký plán pro nás všechny. Ano, pane, rozhodně. Tak, i dům jsme prodali na financování poselství. Děti myslí, že jsme hloupí. Ale ty jsi tak pevně přesvědčen. Ano, drahá. Hodiny tikají. Bohem určený čas je blízko. Zdá se, že ti zase chutná, Ellen. To všichni rádi vidíme. Brzy budeme doma. Ta myšlenka mi dává sílu. Do té doby musíme udělat všechno, aby to co nejvíce lidí vědělo. Příchod pána. Pane Vajte, mám pro vás vaše letáky. Jste teď moji nejlepší zákazníci. Dobrý den. Tak i vy šíříte dobrou zprávu? Ano, pane, James White z Christian Connection. Rád vás poznávám, bratře White, jsem Robert Harmon. Dělá to dolar a 20 centů, prosím. Děkuji. Času je málo. Spojíme síly, mladíku, a zkusíme něco změnit? Ovšem, hodně štěstí. Náš pán a spasitel se za 2 týdny vrátí. Pán přijde. Prosím. Pánové, Kristus se za 2 týdny vrátí. Připravte se. Ať nám zaplatí další rundu. Je mi z nich smutno. Vy, pane? Prosím. Prosím, pane. Děkuji vám. Pane? 6. října 1844. Milí bratře Himesy, po dlouhém studiu a modlitbách vidím v 7. měsíci krásu, již jsem nikdy dříve neviděl. Jsme téměř doma. Sláva, sláva, sláva. Pojďte k Ježíši Kristu, k beránku, který byl zabit a nyní žije, aby vy jste mohli žít. Poslechněte jeho slovo a věřte.
Není už čas váhat. Neodkládejte to, prosím vás. Ne, ani o chviličku. Co pak nechcete dům stvořený věčnýma rukama na nebesích? Tak hledejte nejprve království Boží, říká Kristus, a potom toto vše vám bude přidáno. Zavřeno. Král králů se vrátí 22. října. Ať jsem zatracen. Má loď zítra vyplouvá a mé rozhodnutí je konečné. Nebudu tady prosit za tím, co zíráte na nebe. Ale zítra přijde Ježíš, synku. Až přijde, řekněte mu, že mě najde na moři. Prosím, jdi za ním. Náš syn bude navěky ztracen. Udělej něco. Svatý otče, v těchto chvílích před svým návratem uzdrav naši rodinu. Smiluj se nad naším synem. Vrať nám ho, abychom tě mohli vítat společně. 22. října 1844. To se tak hodí, že můžeme být v posledních hodinách všichni spolu. Dělali jsme, co se dalo. Ano. Děkuji, že si to světu řekl ještě včas. A co když jsme tu moc brzy? Pánové, pivo zdarma až do konce světa! No, škoda, že náš pán Ježíš nemohl dnes přijít. Vždycky je tu místo ještě pro jednoho.
božím poselství nemělo jít o konkrétní datu. Nic není ztraceno. Založil si to hnutí, získal si tisíce. A pro co, bratře Heimsi, jsem je získal? Pro zklamání? Zoufalství? Pro pravdu božího slova. Určením data to teď nevypadá zrovna důvěryhodně. Proč jsem byl tak slabý a podporoval to? Příchod pána. Budeme čekat dál. Jak dlouho? Jak bude třeba? Port Gibson, 23. října 1844. Koukám, že jsi tu dnes ještě s námi, Hajreme. Slepice taky. Možná Ježíš přijde, když mu připravíte snídani. Je to jen chytře vymyšlená lež, Ester? Ne, Hajreme, to neříkej. Naše naděje není reálná. Hajreme. Co máme dělat? Musíme se modlit. Bratři, půjdete se modlit, aby nás vedl? Vedl? Otevři oči, Hajreme. Ale v této době musíme být spolu. Byli jsme podvedeni. Chceš říct, že máme v tom bludu pokračovat? Kdybyste dali Bohu šanci. Já už jsem mu ji dal. Otče náš, jak jsi nám požehnal, když jsme čekali na tvůj návrat. Naše ruce léčily. Naše srdce povzbudil pohled na tolik dalších věřících v tebe. A ve velkou naději tvého návratu. Pane, neztratili jsme víru. Ale hledáme moudrost, abychom pochopili, proč ses nevrátil. Potřebujeme, abys nám ukázal cestu. Přijmi naši modlitbu. A sešli nám své světlo, aby se naše velké zklamání vysvětlilo. Všechno to žádáme ve jménu tvého milujícího syna, Ježíše Krista. No, bratři, Bůh nás jistě neopustil. Owene, pojď se mnou za sousedy. Jistě cítí stejný osten toho smutku. Najdeme útěchu, když se o to podělíme. Ovšem. Hajdeme! Pán odpovídá na naši modlitbu. Prosvětluje naše zklamání.
Podle prvních křesťanů Ježíš přišel vytvořit království pozemské. Po jeho smrti na kříži byli hořce zklamáni jako my teď. V datu jsme se jasně zmýlili. Ne, doktore, myslím, že bylo správné. Tak proč se spasitel nevrátil? Mýlíme se v tom, co se mělo 22. října stát. První křesťané měli správný den příchodu Mesiáše, ale mylné očekávání. Možná platí totéž pro nás. Danielovo proroctví říká, že za 2300 dní bude svatyně očištěna. A co když špatně chápeme slovo svatyně? Ale svatyně je země. Ano. Daniel říká v 7. kapitole: Hle, synu člověka podobný před odvěkého předstoupil. Ne na zemi, jak jsme věřili. No a kde je ten odvěký? V nebi. Po smrti na kříži se Ježíš stal naším veleknězem. A vykoupení se přesunulo z pozemské svatyně do nebeské. To dává smysl. V tom, co se říká Židům, kapitola 8, máme takového velekněze, on je služebníkem té pravé svatyně, pravého stánku, který postavil Hospodin, ne člověk. Takže Ježíš přece jen brzy přijde. Jenom nevíme, jak brzy. Přesně tak. A tam, na nejsvětějších místech, probíhá jeho očistné dílo. Největší podvod všech dob. Co jsem to provedl? Ty jsi mluvil od srdce. A podle Bible, slovy, která obměkčila tisíce lidí a srdcí. A teď se zase zatvrdí. Možná. A taky je možné, že bratr Snow zase přijede na koni s nějakým jiným lepším datem. Co je skutečně důležité na zprávě, kterou ti dal Bůh? Právě o tom bys měl přemýšlet. Ano. Nepovolte, ať vám člověk nevezme korunu. Upřel jsem mysl k jinému času a zde hodlám stát, dokud mi Bůh nedá víc světla. A to je dnes, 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 dokud nepřijde a neuvidím toho, po kom má duše práhne. Prosinec 1844. Pevně věříme tvým slibům, otče. Ač nevíme, proč jsi nepřišel, přesto prosíme, abys tak brzy učinil. Pro naše milované, kteří se vzdali adventní naděje, prosíme o tvoje slitování. Dej nám pochopit, o pane. Ach ne, Ellen. Ellen, co je? Dýchá? Já nevím. Ellen. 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 Já jsem posel Boží. Podívej se ještě jednou. Trochu víš. Ne konec, ale začátek. Podívejte, otevřela oči. Posaďte ji na židli. Je ti dobře. Bála jsem se, že jsme o tebe přišli. Něco jsem viděla. Byla jsem na jiném místě a vysoko a pak jsem slyšela hlas. Mluvil ke mně. Kdo k tobě mluvil? Já jsem se za tebe modlila. Byl to můj hlas? Ne. Myslím, že mluvil anděl. Bylo to tak zvláštní. Asi se bouchla do hlavy, chudák. Viděla jsem jít
věřící v příchod po cestě do nebeského města, dokud upírali zrak na Ježíše, který je do toho města vedl, byli v bezpečí. Tady jsi v bezpečí, Ellen. Tento svět je tak temný. Viděla jsem lepší svět a to mi tenhle jistě zkazilo. Je mi, jako by se mi dnes vrátila síla. Viděla jsem tak úžasné věci a slyšela. To tvrdíš ty. Elizabet, nikdy jsem ti nelhala. Neříkám, že teď lžeš. Zhroutila ses, nejsi při smyslech, nevíš, co mluvíš. Ne. Elizabet, Duch Svatý mi ukázal obraz půlnočního křiku a vysvětlil mi naše zklamání. Podpořil naši naději. Lidé, kteří neposlouchali, padali z cesty. Jako malá jsi měla nehodu. Jsi slabá. Nebudeš normálně žít, to chápeme. Nevdáš se, nemůžeš pomáhat. Takhle těžko získáš pozornost. Proč se mnou takhle mluvíš? Přísahám, že mluvím pravdu. Tady je má pravda. Kristus se brzy nevrátí a já končím s modlitbami. Ale Elizabet... Slyšela jsi mě. Ber mě jako toho, kdo spadl z cesty. Celým tím rozruchem, že Ježíš v říjnu nepřišel, se mi zdá, že jsem se svým odhodláním světit sobotu sama. Paní Prestnová, obávám se, že v žádném kostele tady není shromáždění v sobotu. Kdyby aspoň bratr Wheeler v Hillsborough byl blíž. Matko, prosím, Farnsworthovi byli tak hodní, že tu mohu bydlet, když učím. Možná si je urazila. Boha spíš uráží to, že máme pobožnost ve špatný den. Drahý bratr Wheeler pochopil, že sobota je sedmý den týdne. Je v přikázáních, že máme odpočívat a světit ji. Jaký rozdíl vidí Bůh v tom, zda ho uctíváme tento nebo jiný den? Velký rozdíl, Williame. Aby to vytesal do kamene a seslal to s Mojžíšem z hory. Sobota k nám přichází jako dar. Nedá se to zrušit ani změnit. Dokonce použil slovo pomni. Jenomže Wheeler je přeci metodista. A my jsme křesťanští bratři. Na jeho denominaci Bohu nezáleží. Jen na tom, že bratr Wheeler věří, že jsou to přikázání. Kdyby to bylo desatero rad, můžeme klidně Boha uctívat, kde se nám zlíbí. Nebo vůbec. A kočár je připraven. Možná jedeme na bohoslužbu v nesprávný den, ale nepřijedeme pozdě. Spolu se všemi zde i já jsem byla velmi zklamaná, ba zahanbená, když se k nám Ježíš loni nevrátil. Sice nechápu, proč nepřišel, ale stále věřím mnoha slibům v Bibli, že jednou přijde. A proto se držím adventní naděje. Děkuji, paní Kučová. Přeje si dnes ještě někdo promluvit? Já se přidávám k těm, kdo světí sedmého dne svatou Boží sobotu. Slibuji tady, že ode dneška budu světit sobotu, jak nám to přikázal Bůh. A já taky budu světit sobotu. Ode dneška. Dal jsem jim také své soboty, aby byli znamením mezi mnou a jimi, aby věděli, že já jsem Hospodin, jejich posvětitel. Proto Syn člověka je i pánem nad sobotou. A Bůh sedmý den požehnal a posvětil jej, neboť v něm Bůh odpočinul od všeho díla, jež vykonal, když tvořil. V šesti dnech totiž Hospodin učinil nebe i zemi, ale sedmého dne odpočinul. Máš mé slovo, že se vrátím s novým nadšením.
potřebuji pobít s Wheelerem. My potřebujeme vyřešit naši situaci. Jsme bez peněz, Josefe. Kam nás zavedou ty spory o sobotu? Poslouchám své srdce. Přesvědčuje mě slovo Boží, jinak neprověřím, co je pravda. Bratr Wheeler mi vyložil písmo a mě uklidnilo, že má pravdu. Kristus ctil sedmý den, hlavní jeho následovat. Podporuji sobotu. A co ta dívka? Ta v Maine, co mívá vidění? Netroufám si vyjádřit názor, když jsem to osobně neviděl, ale připadá mi trochu pochybná. Dost pochybná. Sešli jsme se dnes, lidé různých vyznání, kvůli své oddanosti Ježíši a našemu přijetí Bible jako Božího slova naší cesty. Dnes ráno k nám chce promluvit Ellen Harmonová, naše členka. Podělí se s námi o něco z toho, co jí zjevil Bůh. Asi to nedokážu. Věř si, bude to projev odvahy. Slečno. Modlila jsem se v domě paní Haynesové v Portlandu. Ztratila jsem vědomí a cítila jsem přítomnost Ducha Svatého. Myslíš, že je to pravda, či ne? Vystoupila jsem vysoko nad temný svět a hledala jsem věřící v příchod, ale nenašla jsem je. Nějaký hlas, anděl mi řekl. Podívej se, ale trochu výš. Pak jsem viděla přímou a úzkou cestu vysoko nad temným světem. Adventní lidé putovali po cestě směrem k zářivému a svatému městu. Za věřícími bylo světlo, o němž anděl řekl, že je to půlnoční křik. Anděl potvrdil, že poselství otce Millera je světlo a že to datum je začátek naší cesty, ne konec. Všichni byli v bezpečí, když upírali zrak k Ježíši, který je vedl do svatého města. Někteří se unavili. Město bylo daleko a oni očekávali, že tam vstoupí dřív, ale Ježíš je povzbuzoval. Zvednutím pravé paže, z níž vycházelo nádherné světlo, které zalilo adventní skupinu a společně volali haleluja. Esie Bellamy, Parní mlýny. Ale bratře, sargente, jestli je její vidění od Boha? Její vidění nepochází od Boha, pane Nicholsi. Ale přátelé, víte to taky jistě? Bratře Otisi, kdyby měl Bůh zprávu pro svůj lid, rozhodl by se poslat jí tak křehkými ústy? Ta dívka sotva chodí. Stojí takhle nízko, její otec je kloboučník. Ta jistě nepochází z rodiny, kde by měli duchovního. Bratři, sám pán Ježíš nás varoval. Pozor na falešné proroky, přicházejí v ovčím rouše, ale uvnitř jsou to draví vlci. Slyšel jsem, že při vidění byla jako v tranzu. Znám jednoho souseda. Prý se jí dá věřit. Viděli jste tu mladou ženu? Ne. A neuvidíme ji. Ta její vidění jsou lži. Lži podvodníka. Přede mnou by se je mít neodvážila. Ani by je mít nemohla, pane Robinci. Moc naší víry by zablokovala dílo ďáblovi. O slově Božím mluví s velkou něžností. Bratře Nicholsi, nenech se oklamat. Mluvil jsi s nimi? Přesvědčil jsi je?
Kdyby mohli poznat Ellen, přesvědčili by se o boží pravdě. Tak je pozvi sem. Sargenta a Robince? Ne, Ellen. Cestuje se starší sestrou Sárou. Pozvi slečnu Harmonovou sem. Ale co řeknou Sargent a Robins? Naši přátelé musí slyšet její slova osobně. Ona jim vloží do srdce naději. Ano. Jestli je poselství Ellen od Boha, žádný odpor Sargenta a Robince ji nepřeruší. Jsem ráda, že jsi tu se mnou, Sáro. Nikde bych nebyla radši, sestřičko. Tolik lidí tě chce slyšet. Já bych stejně ráda zůstala doma i bez toho. Ale jsi každý den silnější. Sama si to říkala. To ano. Ale nechci víc zatěžovat rodinu. Ellen, nechápeš, že to boží poselství tobě povznáší naše srdce a duše? Měl jste možnost poznat Harmonovi? Jen se ptám, jestli se už známe. Měl jsem čaj, děkuji za optání. Co se seznámit, než vám jazyk zdřevění ještě víc? Těší mě, že vás zase vidím. Vzpomínáte, James White, jsem pastor Christian Connection. Znám vašeho otce, dřív jsme spolu roznášeli letáky. Těší mě, pane Vajte. Slyšel jsem o vaší práci pro našeho pána. Tohle mi lidé už říkali, ale mě to překvapuje. Stále. Smím se zeptat na váš věk? Příští narozeniny budou již 18. A vám je, pane Vajte, kolik let? Mně je 23. A rozhodl jste se pro službu Bohu? Ano. S učitelem jsem kazatelem. Vítejte. Vítejte. Jsme tolik poctěni vaší návštěvou. Děkuji, je to podsta pro nás. Tahle pokorná, jemná dívka jistě není dítě satanovo. Pane sargente, pane Robinci, jak milé překvapení. Využijeme vaší velkorysosti a zůstaneme večer u vás. Modlil jsem se, abyste Ellen poznali a Bůh mě vyslyšel. Pojďte dál, pojďte. Tu Harmonovou? Je tady. Přijela k nám před několika dny povědět nám. Pane Robinci, my zapomněli jsme na vašeho nemocného přítele. A ano, mám přítele. Je nemocný a slíbili jsme, že k němu zajdeme. Nemůžete ani na chvilku, jen abych vás představil? Nejde to. Ne, je nám to moc líto. Když nemůžete zůstat, přivezl bych tedy slečnu na pobožnost v neděli. Mohli byste ji poznat v Bostonu. Nedovolili bychom... Ale ano, to vypadá jako dobrý plán. To jako vážně? Přivezte tu mladou Harmonovou do Bostonu. V neděli se s ní moc rádi sejdeme. Šťastnou cestu, bratři. Modlím se za uzdravení vašeho přítele. Já jsem posel Boží. Jeď do Randolfu. Následuj světlo. Povede tě.
Dobré ráno. Spala jste dobře? Já? Dobře. Co je, drahá? Řekněte. No, jsme vám tak vděčné za vaši pohostinnost. Vím, že si myslíte, že máme jet do Bostonu. Ale dostala jsem pokyn jet do obce Randolph. Ale pro vás v Randolphu nic není, pokud nechcete nové kožené boty. Potřebujete nové? Moc ráda bych je měla. Já jen vím, že jsem viděním dostala pokyn od pána. Musíme jet k Tejerovům v Randolphu. Ale k čemu? Pomozte nám, my to nechápeme. Ani já. Mám světlo pouze na krok před sebe a to je cesta do Randolphu. Bůh mi slíbil, že až tam přijedu, zjeví mi proč. Ale to jsou Nicholsovi. Co vás přivádí do Randolphu? Slovo Boží. Máme sebou Ellen Harmonovou a její sestru Sáru. No já, no, no my, totiž, co mohu říct? Vítejte, pro začátek. Bratři a sestry, sám náš pán Ježíš nás varoval. Pozor na falešné proroky, přicházejí v ovčím rouše, ale uvnitř jsou to draví vlci. Náš bratr Otis Nichols a jeho žena Mary přivezli hosty. Ellen Harmonovou a její sestru Sáru. Říkal jsi přece, že nás chtějí v Bostonu. Je jasné, že nás vůbec nechtějí. No, bratři a sestry, jak jsem říkal, Bůh mě v srdci přesvědčuje, abychom teď skončili. Po dobrém obědě budeme dál hlásat slovo Boží. Než jste přijeli, dělali chvíli povyk kvůli slečně Harmonové. Říkali, že její vidění jsou od satana. Ellen může mluvit sama za sebe. Je to všechno tak matoucí, já nevím, čemu mám věřit. Pan Sargent říkal, že ona se neodváží mít vidění v jeho přítomnosti, protože on je čestný. A mně zase pan Sargent před pár dny řekl, že mám vzít Ellen k němu a k panu Robinsonovi dnes do Bostonu. Tak co vás přivedlo do Randolphu? Ellen dostala pokyny od Boha v noci. Oh, when shall I see Jesus and reign with him above, and shall hear the trumpet sound in that morning, and from the flowing fountain drink everlasting love, and shall hear the trumpet sound in that morning. Oh, shout glory, for I shall mount above glory. The sky when I hear the trumpet glory. Sound in... Slava. Zpívejme. Oh, shout glory, for I shall... Nechoďte k ní! Vyslechněme slovo Boží. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Nezobrazíš si Boha s podobněním ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš ničemu takovému se klanět. Buď zticha, hlupáku! Vy se tu klaníte, modle! Nevidíte to, uctíváte zlaté tele! Slyšel jsem, že vidění od satana lze zarazit, když na člověka položíte Bibli. Tady, položte ji na ní. Ne, ne! Tak dobře, udělám to sám.
Toto je svědectví vnuknuté Bohem. Ty jsi obrátil můj nářek v tanec. Svlékl jsi mi pytlovinu, oděl jsi mě radostí. Cesta se člověku může zdát správná. Nakonec však bývá cestou ke smrti. Cituje ty verše pod svým prstem. Úžasné. Ale... já to věděl. Já ta písmena nerozluštím. Mám ti to přečíst, drahý? Bratře Millere, i když jsem ti neznámý, zatoužil jsem ti napsat pár slov. Věřil jsem, že tě Bůh povolal, aby skázal o příchodu páně 1844 a že to bylo tak, jak to mělo být. A kdyby se o tom tehdy nekázalo, církev a svět by nikdy nebyly účinně varovány. Tak přikládám část vidění Ellen Harmonové z Portlandu. Plně věřím, že její vidění jsou z nebe. Sestra Harmonová teď pobývá v domě mé rodiny. Většinu času už 8 měsíců. A duch boží je tam s ní a byl několikrát pozoruhodně viděn. Chtěl bych tě požádat, abys odložil předsudky a potlačil soud, než to přečteš a porovnáš to s písmem a přítomnou pravdou. Tvůj na návrat pána čekající Otis Nichols. Bratr Nichols se zdá být upřímný. Ale zajisté se všichni chytají z tébla. Bible říká, že v posledních dnech budou mít někteří vidění od pána. Brzy uvidíme usměvavou tvář spasitele. To vím jistě. Zase další dopis? Fanatici tam venku šíří nejrůznější nesmysly. Myslíš Ellen Harmonovou? Podle všech zpráv je upřímná, věřící. Ale děsí mě ta takzvaná vidění. Její nejdelší vidění prý trvalo 4 hodiny. Vidění? Vysvětlením je spíš její chatrné zdraví. Vyhledáš ji? Je pravidelně zvaná, aby promluvila. Naše cesty se určitě skříží. Josephe? Nemám mouku ani na bochník chleba. Kolik potřebuješ? Aspoň 2 hrnky. Vydali jsme se hledat Ježíše? Myslím, že šel tam. Ne, počkat. Možná tam. Co to bude dnes, Josefe? Trochu mouky. Kolik bude za tohle? Tohle je večeře? Ano.
Nemáme džem ani máslo? Ne, pokud si ho nepřinesla. Prudy. Naše úplně poslední peníze jsem dal za tu mouku. Takže nejdřív jsme přišli o farmu. Potom o přátele a sousedy. Syn odešel na moře. Teď jsou pryč všechny peníze. Kolik myslíš, že toho ještě unesem? Modli se. Bůh se postará. Josefe, prosím. Víc mi nabídnout nemůžeš? Možná by mě měla pohltit zem. Mám se za to modlit. Máte pro mě nějakou poštu? Ano, pane Bejci, to skutečně mám. Poštovné dělá 5 centů. Pane, já nemám peníze. Dáte mi to, až to půjde. To by bylo špatné. Já nemám ani 5 centů. Josefe, pevně věřím, že nějak dluh splatíte. Matthew, kdybyste to otevřel, cítil bych se lépe. To vám posílám ve jménu Páně. Až nám to dodáte, žena řekne, že jste se spletli. Nechte jí být. Jistě, kapitáne Bejce. Prudy! Josefe, to je zázrak. Ano. Soudní síň Portland, Maine, 30. srpna 1846. Tímto vás prohlašuji za manžele, za pána a paní Whiteovi. Blahopřeji. Děkujeme. Ellen Whiteová. Zní to moc hezky, co říkáš? Ano, moc. To jméno ti sedí. Paní Whiteová. Co je? Představila jsem si to v kostele. Ale pro nás žádný není.
co píše bratr Bates, mnou otřáslo. Jistě. Všechno, co tvrdí, má oporu v písmu. Sleduje sobotu až ke stvoření a přitom připomíná, že je jádrem Božího desatera. Když raná církev světila sedmý den jako sobotu, držme se s ním. Je jasné, že v posledních dnech před návratem Ježíše bude dodržování desatera značný problém. Jan ve zjevení kapitola 12, verš 17 popisuje lidi, kteří dodržují přikázání a mají svědectví Ježíšovo. V posledních dnech se mají ti lidé stát terčem satanova hněvu. V kapitole 14, verše 6 až 11 Jan popisuje poslední boží varování světu, než přijde Ježíš, symbolizované poselstvím tří andělů. Verš 12 mluví o lidech, kteří to poselství zvěstují světu. Zde jsou ti, kdo dodržují přikázání a mají víru v Ježíše. Není to jedno nebo druhé. Ježíš říká, když mě milujete, dodržujete má přikázání. Děkuji a Bůh vám žehnej. Děkuji, bratře. To bylo opravdu inspirující, bratře Kentis. Jsme tak potěšeni, že tu máme tebe a tvého novomanžela, sestro. Bůh nám ukázal pravdu v poselství bratra o sobotě. Sláva Bohu. Ellen? Udělejte sestře Whiteové místo. Mihotavá světla. Hvězdy. Tolik jako písku na pobřeží. Pohleď na slávu Božího stvoření. Dobře. Vidění jí neoslabují. Často jí uzdravují. To, o čem dnes mluvil, když neopustila Novou Anglii, za 20 let na moři vím polovinu. Byl jsi z nejhlasitějších kritiků. Až doteď, bratře. Nemohla by tolik vědět o hvězdách a planetách, kdyby jí je Bůh neukázal. Můžete mě počítat k táboru přívrženců. Studoval jsem sobotu s bratry Edsonem a Crozierem v Port Gibsonu. Pak jsem s Curtisem v tom všemu poznal Whiteovi. Upadla paní Whiteová zase do bezvědomí? Neměl jsem o ní pochybovat. Měla vidění. Přímo přede mnou. Věřím, že Bůh přes ní potvrzuje pravdy, které odhaluje studium písma. Já jen stále pochybuji. Moje písemná zpráva to vysvětlí lépe. Budeš psát o tom vidění? Ano. A o sedmém dni sobotě. Za to může Miller. Viděl někdo starého Williama? To on začal s tím šílenstvím. Ne. Šílenci byli už dávno před ním. A mnoho dalších po něm. Prý je nemocný, neopouští farmu. Pomodlil bych se, ale to bych byl pokrytec. Proč se ti zklamaní Milleriti nevrátí k církvím, z kterých vyšli? Někteří se vrací. Ostatní by se nevrátili, i kdyby mohli. Většinou dál věří, že Ježíš každou chvíli přijde. Pořád prý určují data a zkoumají nebe. Chudák William, škoda, že ta jeho námaha skončila tak. Miller a ten Himes měli aspoň organizované hnutí, tohle je... Zmatek. Žádné vedení, žádné kostely. V Maine je prý mladá žena, co má vidění. A námořní kapitán má kázání o sobotách. O sobotách? Tak k téhle partě já se vážně nepřidám. Tři andělé, poselství a sobota. Bates už zase psal o sobotě. Kde na to sehnal peníze?
Nesehnal. Budeme muset vybrat peníze na výdaje. Jak získáme 7 dolarů a 50 centů? Ježíš jistě přijde. Je to dokázáno. Amen. Amen. Tak důkladně studujeme slovo Boží a přesto nechápu písmo, nad kterým se s ostatními potýkáte. Mám pocit, jako bych nahlížela zvenku dovnitř. Ellen, když jsme ve slepé uličce, Bůh ti ve vidění své slovo objasní. Ale bez vidění je moje mysl jakoby uzamčená před chápáním písma. Možná je to požehnání. Bůh tě chrání, aby lidé nemohli tvrdit, že naše poselství je z tvých vidění a ne ze slova Božího. Už jsme byli při hledání pravdy na třech shromážděních. Musím jít do Connecticutu na tu konferenci. Myslím, že by to bylo moudré. Ale nemáme peníze, Jamesy. Příští týden mi zaplatí za sekání dříví. Čekám 10 dolarů. Nemohu se starat o dítě a cestovat, Jamesy. To nemohu. Náš otec nás k tomu dílu povolal a nikdy nás neopustí. Konference o sobotě, dům Beldenových, Connecticut, 1848. Ráno jsme měli velmi vášnivou debatu. Chce to chladnou hlavu. Tolik znamení příchodu, které dal Ježíš svým učedníkům v Matoušovi, se naplňuje kolem nás. Souhlasím. Hodně jsme pokročili. Před 4 lety bychom bohoslužbu v sobotu nechápali. To je pravda. Dá se najít společný základ, když se spojíme. Dodržujme přikázání ne pro spásu, ale protože jsme spaseni. Přesně tak. Ježíš řekl, když mě milujete, dodržujte. Když mě miluješ, počkáš, až budou jíst všichni. Pravda. Ty a Ellen jste při šíření slova hodně cestovali, ale nemůžete být všude. A ani si to nepřejeme. Když necháváme syna doma, vůz je lehký, ale srdce těžká. Pán mi názorně ukázal, jak oslovíme věřících v příchod i bez častého cestování. Musíme založit noviny. Bratr Bates věří, že naše snahy mají směřovat k letákům a knihám, ne k novinám. Bratře Nicholsi, to je stejná cesta. Nejsme v rozepři, ale můj manžel může hned začít s odborným časopisem, protože knihy se často odloží na polici. A kde vezmete finance? Ať jsou ty noviny nejdřív malé. Lidé je budou číst a budou na ně posílat peníze. Bůh mi ukázal, že z malého začátku půjdou ty noviny do celého světa. Přítomná pravda vydává dvakrát za měsíc James White. $652 je. 600. Oh, Bože, smiluj se. Zaplatil to Hiram Edson? Ano. Ale přehled to zveřejnil a peníze na splacení už chodí. To je zázrak. Ano. A zázraky se šíří rychle. Vyhrňte si rukávy. Naše práce právě začala. Adventní přehled a sobotní posel. Měli ty noviny nazvat posel klamu. Posel pravdy. Ty články jsou plné lží o Božím díle. Mnoho srdcí otrávili, Jamesy. Lidé, kteří psali do přehledu, teď jen a pouze překrucují písmo. Šíří omyl. A bude hůře. Ve Wisconsinu zmizel náš velký stan. Takhle to dál nejde. Nezabráníme tomu.
Nemáme organizaci ani autoritu. Musíme vyléčit tvé plíce. Další dopis od Andrewse a Loughborough, a to nebude zlé. Tak čti. Jsou vyčerpaní. Bratr Andrews pracuje, aby se uživil. Horší se mu zrak a víkendová kázání ho připravují o hlas. A to nejsou jediné potíže. Co tím chceš říct? Domácí poslal rozpis nájmu na příští rok. $14,5 za měsíc. Co budeme dělat? Odjedeme. Do Vermontu? Někdo navrhl Michigan. Ty bys jel na západ? Už jsme tam byli. Říkala si, že lidé jsou tam hodní. Bratři z Battle Creeku by mohli vydávat. Battle Creek? To nezní lákavě. Co pak celý život nebojuješ? Takové město se k tobě hodí. Opravdu? Battle Creek, Michigan, 1855. Sestry sem nesou matrace, stůl a dvě židle. Dům na konci ulice má víc místa, hlavně pro chlapce. Naše modlitebna bude za pár týdnů. Děkuji, Uriáši. Jsi pro nás požehnáním. Než půjdu, půjčil jsem si peníze na pár koláčů a 50 kilo pšenice. Všechno ti splatíme. Ukážeš to tady tátovi? Málo pozornosti se věnuje Bibli. A Pán dal menší světlo, aby vedlo muže a ženy k většímu světlu, k Bibli. Nežádám vás, abyste mi věřili. Odložte sestru Whiteovou stranu. Necitujte má slova, pokud nechcete uposlechnout Bibli. Raduji se před vámi ze vzácného slova. Naše místo a víra je v Bibli. Musíš vědět, že jsem dům přepsal na tebe. Tohle nebudu poslouchat. Nemáš na vybranou, musíš. Odpočiň si a zdraví se ti zlepší. Přepsal jsem ho. Dá-li mi Bůh spočinout v hrobě, rozhodně nenechám vdovu se třemi dětmi bez domova. Já věřím, že nám tě Pán nevezme. Ještě je tady hodně práce, pane Whitey. Je tady víc než 2000 věřících. Ellen, snažil jsem se pracovat a... Podařilo se ti to. Budeme dál čekat na Pána. Vlastnictví se musí vzít z rukou jednotlivců. Já sám vlastním tiskařský list, to není správné. A já vlastním půdu, na níž je kostel. Na čí jméno má být? Ne na člověka. Bratr Andrews navrhl, že se nemusíme organizovat jako církev, ale můžeme se zapsat podle zákonů Michiganu jako sdružení. Sdružení? První křesťané se tak sdružovali. Musíme to tedy prodebatovat. Svoláme konferenci sem do Battle Creeku. Musíme se dohodnout, i kdyby to trvalo do návratu Páně. Hmm.
Je tu návrh k založení vydavatelství. Ano. Ještě, pánové, podle zákonů Michiganu nemůžeme vydavatelství zapsat, dokud nezvolíme jméno. Bratr Andrews má pravdu. Je to tak. Pánové, prosím, neustupujme od toho, co jsme tady dva dny řešili. Tohle dítě jsme stvořili a teď vyrostlo tak, že je nesmírně trapné, že pro ně nemáme jméno. Říkají nám lidé zavřených dveří. Protože věříme, že dveře ke svatému místu se zavřely a dveře k nejsvětějšímu místu nebeské svatyně se otevřely. Nemá to být v našem názvu? Jakékoliv jméno zvolíme, tak by jistě nemělo být sporné pro svět. Dva dny jsme diskutovali. A přesto nejste blíž? Pokročilo se, ale pořád jsou námitky. Je důležité naslouchat každému, Jamesy. Ano, Johne Herberte, zvlášť tobě. Náš čtvrtý syn se ozývá nejvíc. Po kompaktu asi má. Battle Creek, Michigan, 1. října 1860. Pánové, bratři, prosím o klid. Navrhuji název sdružení Církev Boží. To jméno už mají jiní. A nezní to dost vychloubačně? Je to pravda. Co tak vzít dva pilíře naší víry? Sobotu a druhý příchod Ježíše. Co říkáte na adventisté sedmého dne? Je tady návrh? Navrhuji název adventisté sedmého dne. Ano, ano, souhlasím. Ano. Adventisté sedmého dne. To je nádhera. Blahopřeji. Podívej. Je to báječné. Čtrnáctého prosince 1860. Zhoršuje se to a nemohu nic dělat. Jen se modlit. Chudáček, je v jednom ohni. Ledna 1861. Před 29 dny jsme přišli o našeho synka Johna. Já teď chápu ten žal krále Davida, když přišel o dítě. Můj synu, kéž bych zemřela místo tebe. A přesto se držím otcova slibu.
že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha. Ale přicházím vám dnes, 12. ledna 1861, povědět, že jsem měla vidění, že další státy se přidají k Jižní Karolíně, vystoupí a důsledkem bude hrozná válka. Viděla jsem velké armády na severu i na jihu. Viděla jsem zuřit boj, slyšela dunět děla. Všude padali ranění a mrtví. Vidění mě vedlo do domu těch, kteří ztratili syny, bratry a muže ve válce. Vězte, že také v tomto domě jsou muži a ženy, kteří ztratí své milované. Ta válka bude boj kvůli otroctví a tvrdošínosti těch, kdo odmítají vidět pravdu Boží. A tento zákon žádající vrátit otroka jeho pánovi nesmíme nikdy poslechnout. Tedy proto já, Abraham Lincoln, prezident Spojených států, z moci svěřené mi ústavou a zákony považuji za vhodné povolat, a tímto povolávám, domobranu několika států Unie v celkovém počtu 75 tisíc, aby potlačila uvedená spojení a zajistila dodržování zákonů. Tahle válka je pro náš národ hrozná tragédie. Květen 1863. To je, kéž by člověk dbal na slovo Boží. Jak se cítíš, bratře? Musíš si odpočinout. Dnes 6 místních konferencí hlasovalo pro generální konferenci s Johnem Bindnem v čele. To samo mi dává sílu. Boží dílo postupuje bez překážek. Bůh vede, my následujeme. 8. prosince 1863. Bylo mu dobře, když jsme odjížděli a je to pár dní. Doktor říká, že ano, ale... je to zápal plic. Mami. Díky Bohu, že jste tady. Henry, slyšíš mě? Slibte mi, mami, jestli umřu, že mě uloží vedle mého bratříčka Johna Herberta, abychom vyšli spolu v den vzkříšení. Ne, Bůh všechno dobře zařídí, synu. Unesu to. Johna jsme ztratili 3 měsíce po narození. Jako bychom si ho od Boha jen půjčili, ale tohle... Mami, sejdeme se v nebi. Vím, že tam přijdete. Ne, Henry. Thank you.
Pořád píšeš. Celé měsíce sedíš u stolu. Na papíře tomu rozumím lépe. Bylo to vidění o našem zdraví. Přečteš mi kousek. Jádro poselství je ve spojení mezi péčí o naši duši a o tělo. Tolik nás je vyčerpáno službou našemu pánu. Viděla jsem, že tabák v každé formě je pomalý a zhoubný jed. Říká se, že tabák má léčivé účinky. Já jen říkám, co jsem viděla. A vyhýbat se alkoholu, čaji a kávě. Tak dál. Obejít se bez masa. Mít stravu zase jako v ráji. Zrno, zeleninu, ořechy, ovoce. Tohle ti ukázal Bůh? A jak dlouho máme žít bez masa? Je to horší. Máme se vyhýbat dortům a koláčům. Takže teď řezníci, prodavači tabáku, krčmáři po nás půjdou a taky pekaři. Je toho víc. Tělo si žádá čistou vodu, pohyb a čistý vzduch. Péče o zdraví je duchovní věc. Je svatou povinností starat se nejen o své zdraví, ale učit to i ostatní. Nebeský Otče, děkujeme, že jsi nás požehnal touto potravou a chutným jídlem. Tvým jménem ti děkujeme. Amen. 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 Ecne? Proč pak nejíš? Protože je plný toho, co by neměl jíst. Ale Vili, nežaluj na svého bratra. Nejde nám o seznam špatného jídla. Důležitější je, abyste pochopili, že tělo je chrám Boží a pečovali o něj. Rozumíš? Dobře. Otče, podáte mi cibuli? Jamesy! Otče! Jděte pro doktora, Jamesy! No tak, jsem tady! Jamesy, podívej se! Váš manžel měl další mrtvici. Už mu bylo lépe. Co to? Ne, nemluvte. Máte ochrnutou tvář. To je u těchto případů běžné. Řekněte mi, co musíme udělat? No, nejdůležitější je odpočívat hodně. A pak radím pustit žilou. Pustit žilou? Tak to nepřichází v úvahu. Holič na Main Street dostane pokyny. Má náležité nástroje na řez. Vypustit krev je na mrtvici nejúčinnější známá léčba. Uvážíme tu cestu, až bude James schopen to podstoupit. Nejste lékař, paní Whiteová. Přijdu zase ráno. Mrtvice je vážná věc. Máte štěstí, že žijete, pane White. Děkuji. Chlapci, vyprovoďte prosím pana doktora. Pochovala jsem dva syny, pane Vajte, ty nikam nepůjdeš. Věz, že Bůh si půjčil tvou pravou stranu. Jistě najde způsob, jak ti vrátit zdraví.
Dnes slavnostně otvíráme sanatorium zdraví. Inspiraci pro tento projekt musíme hledat v uzdravení našeho drahého bratra Jamesa. Sestra Whiteová, vedena principy, které jí viděním vnukl Bůh, ukázala, že máme hodně práce. Zdravotní péče bude nyní významnou starostí naší církve. Viděla jsem, že jenom odpočinek nepřináší uzdravení. Musí se spojit s cvičením, stravou a vírou v Boha. Mnozí z vás už vědí, jak důležitá je voda, ovoce, ořechy, zrní a zelenina. To, co jíme, je velice důležité. Nepůjde tu jen o léčení, ale i o prevenci. Ať nám Pán Bůh požehná a dá nám vnitřní sílu pokračovat v jeho díle v šíření poselství o druhém příchodu na svět. A Bordeaux jeli do Kalifornie, ale kde jsou další, co řeknou, tady jsem, pane, pošli mě. Nemáme odmítat potřebné. Vzdělání a léčení jdou pospolu. Jak můžeme léčit tělo a duši nechat být? Ježíš mnohem víc uzdravoval, než kázal. To je pravda. Potřebujeme víc schopných. Ano. Musíme mladé školit pro službu. Mladí jdou po obecné škole pracovat. Mělo by se jim dát lepší vzdělání. Pomoc s tím dřívím by se mi hodila. Děkuji pěkně. Já jsem Bell. Goodlow Bell. Proč jste uvázl u štípání dříví? Neuvázl jsem, pane... State. Je George State. Já Edson White. Štípu dříví pro zdraví. Loni mi zemřela žena. Přestal jsem dbát o své zdraví. To je mi líto. Ale jak to štípání pomáhá? Místo užívání dryáku jsem začal užívat končetiny. A teď jste tu na výpomoc? Bystrá mysl je jako ostrá sekera. Co jste dělal, než jste šel štípat dříví? Léta jsem byl učitel. Pak školní inspektor. V sanatoriu jsem poznal jednoho člověka. Jmenuje se Goodlow Bell. Asi jsem ho viděl. Ano, přijel jsem s pocuchanými nervy. Víc než hodinu štípal dříví. Ano, pohyb venku dělá se zdravým zázraky. Po tom setkání jsme s Georgem přemýšleli. O štípání dříví? Ne, Willy, o chození do školy. Učení je vůbec nejcennější práce daná lidem. Práce s mladou myslí. Největší péče by se měla věnovat vzdělávání mládeže v nejrůznějším poučení i vedení k ušlechtilosti mysli. První škola adventistů 7. dne, červen 1872. John Harvey Kellogg, William K. Kellogg, George States, Edson White, William White.
je svět. Dva roky od smrti našeho bratra Josepha Batese. A 30 let, co Bůh pozvedl tyhle průkopníky. V mém posledním vidění nebeský posel řekl, děláte plány, které jsou dnes příliš omezené. Váš domov je svět. Právě jsme vložili spoustu peněz do vydání znamení doby. A co naše plány na Pacific Press? Poslali jsme Loughborougha a Bordeauxa do Kalifornie za velké peníze, abychom se rozšířili za moře. Kam jdou ty peníze? Naše prostředky se lépe využijí tady, u nás. Váš domov je svět. Máme hlásat, aby všichni měli možnost přijmout pravdu. Naše poselství je pro celý širý svět. Dostane se až do Oregonu, do Evropy, do Austrálie, na ostrovy, v moři, do všech jazyků a ke všem lidem. Klid! Jak můžeme tuto povinnost zpochybňovat? Hynou duše, ke kterým můžeme dorazit. Bratře Andrewsi, navrhuji to probrat na generální konferenci. O rozšíření do zahraničí budeme tedy hlasovat. Zasedání generální konference 14. srpna 1874. Posílej bratra Andrewse do Švýcarska. Ano, jaké štěstí. Dobrodružství na moři. Bratr Bates by byl rád. Věru. Jdeme s důvěrou, že nás vede pán. Šťastnou cestu, bratře Andrewsi. Budeme se za tebe modlit. Opatrně. S Bohem. Rozšíříme zprávu o Kristově návratu do Evropy. A musíme to říct světu. Nemáme se do budoucna čeho bát. Pokud nezapomeneme, jak nás vedl pán v minulosti a na jeho učení.
českém znění. Martina Šťastná, Petr Pospíchal, Václav Rašilov, Igor Bareš, Regina Řandová, Petr Burian, Milan Bouška, Jiří Plojhar, Jakub Sajc, Zbyšek Horák, Rudolf Kubík, Petr Gelnar, Radek Vaculík, Robin Pařík, Ivo Novák, Irena Máchová, Kristýna Jelínková, Radka Stupková, Šárka Vondrová, Bohuslav Kalva, Jakub Nemčok, Jiří Krejčí, Milada Vaňkátová, Klára Nováková, Viktor Vích. Překlad Olga Pavlová, produkce Marcela Bártová, teologická korektura Filip Šoš, jazyková korektura Eva Bělíčková, producent Juraj Turóci, Bronislav Šoš, dialogy a režie Martin Kott. České znění pro rok 2019.